Halo, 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 hej, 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 dobře, hej, dobře, začneme, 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 začneme. A zdravím vás, vážení diváci, moje jméno je Kademen a vítejte u dalšího partu na Outlast. Takže, jestli se dobře pamatujete, v minulém díle jsme skončili tady u toho týpečka, který je připoutaný k těm dveřím a my musíme sehnat nějaký klíč, aby jsme ty dveře otevřeli. No, jinak asi vás to bude zajímat, projekt Openoc skapal. Koukal jsem na pána času a úplně jsem se kašlal na natáčení, prostě jsem neměl chuť a to prostě pak nemá cenu natáčet, protože by to nestálo za to. Tak, já to tady teda proskoumám a když jsem to sestříhával tohle video, což bylo ještě včera večer, když jsem tu Openoc dělal. Ty vole, co to tady nezboří, jo? Tak jsem měl pocit, že tady něco je. Ne, vůbec nic, tak to jsem měl... Nebo tady? Ne, fakt jsem tady někde v té skřínce něco na zemi viděl. Vážně se mi to jenom zdál. Heh, paráda, co? Dále, no, co bych ještě mohl říct? Jo, chci se pochlubit. Začínám fakt revoluci, nebo, už to fakt vypadalo jak klíč, mám novou revoluci v natáčení. Stáhnul jsem si bezplatný program v Audacity a teda jako, já jsem vždycky na ten názor, že Audacity je strašně to, strašně, musím se chcat všude, to víte, to jsem já. Když mám pro sebe všechny pisoáry, tak všude musím a chcat. Nikdy jsem v něm neuměl, protože mi přišel strašně složitý, ale teďka, bacha na mě, naučil jsem se v něm pracovat. Teda musím uznat fakt dobrý programek. Jak jste mohli vidět, tak jsem si trošku pohrál s intrem a jo, fakt paráda, v tom si člověk krásně to vyhraje ještě s tím zvukem, s tím vším, sakra, ale tady nemůžem bejt, jo, protože... Možná tady bude něco jako někde nějaký vchod, že ano, to známe. Prčice, a ty dveře fakt nešly, že ne? Knači vyrazil, ale to v tady té hře asi není možný. Ale no tak, to ne, to se mi nelíbí. Naštěstí to mám tam save, že jo, takže já můžu kdykoliv začít odtamtud s tím, že budu vědět, kde jsem byl a kde ještě... Ne. Ne. No, kdyby se to zajímalo, jsou 3 hodiny odpoledne, vstal jsem si v 11. Jako pěkná opět noc. Užil jsem si. Fakt parádní. Ajaj. Nápad. Hop. Ne, to nejde. Nebylo by to špatný. Ne, vážně to nejde vlíct na skřínku. Co to není? Bye bye. Jsem to musel reloadovat, stejně už jsme měli málo a navíc. No, poslední baterie. Já se kdykoliv... Já se stejně pak vrátím na to místo. Já to opravdu... Jdu zase nějaký... Ne, počkat. To jsem na té hlavičce. Už jsem si myslel, že zase nějaká blbost hry, jo. Sakra, to není možný, já to tady budu muset za chvíličku střihnout, co? Já to pěkný světlo. To je strašný, já si budu muset pořídit, zkusím si pořídit nějakou lampičku, která by mi tak nesvítila do očí. Já pak strašně slzím a... Ah, je to děsný. A každý youtuber to tak má, jo. Tak mám tu jednu, která by úplně taková dobrá, že vám to moc neosvítí obličej, ale teda musím zdat fakt na nic. Hej, tu tady. To bych se smál, kdyby to bylo za těma dveřma. Ne. Nebo tady, že jo, tady nějaký vchod nahoře. Počkat, jo, jsem nějaký dezorientovaný, dobrý. Tak. Není to v tom. Třeba tam roztrhat nebo tak něco. To bylo v Doktoru Who. Tam bylo něco na zdi napsanýho, že jo? zase doktor. Hej, nemůžu tam skrýt, nemůžu. Když po nás někdo půjde, tak... Bye bye, kade. Tyjo, paráda. Zaseknu se u takový hovadiny. Co by bylo hnusný, kdyby to bylo někde tady. Takhle na tom na ty šprincly. O, mnohem lepší, už já to vidím. To je revoluce, já vidím. Víte co lidi, to nemá cenu, já to tady střihnu, takže za chvíli jsem u vás.
Zatím. Alonzi, jsem zpátky. On neplnul asi 10 sekund, asi ani nebudu dělat střih. Víte, co jsem našel? To je tak primitivní. Tady nahoře. Boha, no tak dobře. Není možný. Jsem tam ani udělal střih, ne? Počkat. Jo. Ano. Já to teda načtu znova. Budem pokračovat tam, kde jsme... Pardon, já jsem si... Počkat. Ten mikrofon dělal úplně neskutečný zvuky, když takhle trošičku posunu. To je uchylnost, fakt. Se to užitá ukončí. Jo, počkat, tady jsou vlastně tyhle sty. Už jsem se lek. Tady, takže nahrát. Ty bláho, to jsem mohl vědět. Joj. Pojď. Taky do mě jen zamíjá. Velmi ten pinákl, protože to je i render, že jo? To je render a vlastně i natáčeč hlasu, no to má víc funkcí, že jo? Dál jsem s tím teda natáčel hlas, ale já jsem teďka sehnul ten out, ty bylo to pěkný. Já vůbec nejdu na plný výkon, víte co? A předtím úplně plno, ty jo. Všechno mi tam zabíralo. No ty jo. Největší výkon mi tady ani nedává ten Outlast, ale jakýsi, jo, zvuk, že jo, hlas, nebo takhle, zvuk mýho počítače. Počkat, já si to tam znovu najedu. Já to vždycky tak průběžně sleduju, dobrý. Uf, tady, jo, už jsem se zorientoval. Cooper, ano. Počkat, to je vzpomínka. To bylo tady, ne? Jakože lezli tudy, už jdu. To musím zamknout, takže to... Jak jsem tam vylez? A mám to, dobrý, už jsem klidnej. Jak Alonzi říká pán času, když se mu něco povede. Já tam z toho seriálu zase. Už tady natáčet, když nemusím. Of course. Já jsem mazák. Hej, vlastním okrem. No tam třeba něco bude vidět. Muzíček, moc krásný. A tady nechci nic ztratit. To se mi nelíbí. Tady bude nějaký hnusný přeběh, že ano? Co? Dobrý den, pane. Asi mě ani neviděl. Asi nechal mě zdravit, že ne? Dobře, já tady nejsem. Budu pokoušet, tohle se mi nelíbí. Kdo pak to byl? Ne, já tady nejsem. Kam mít? Já tady nejsem. Ne, já tady vůbec nejsem. Ty vole, ten kanibal, ne. Pane šéf kuchači, nechte mě být. Já tady vůbec nejsem. Ne. Problémy. Mizím pryč. Bye. Změní se, blbé. Oh. To nebylo dobrý. Počkat, ještě žiju? Ne. Hej, co to je za šmejda? Tak tohle se mi nelíbí. To bude zlý. Počkat, musíme se přesně nějak dostat. Co je tady? Ne. Tady je. Jolo, pryč. Mě se zajímá, hlavně se někde schovat. Tady byly dveře, jo, dveře. Pryč. Dobře, sebou. To se mi moc nelíbí. Ještě tak někam se schovat, jestli mě teda nenajde ten parchant. Počkat. Lezu ven. Jack? Počkat. Já nemám jak vylíst. Do prkna. Ty vole, jak mám jít ven?
Počkat, to je blbost. Les, a Ečko, mám to. Nebo, Ačko, Ačko, kecám. No, necítíš mě. Necítíš, to se ti jenom zdá, to je nějaký zlej sen. Holy piece of shit! Nasrat. Nevím co dělat. Jo! Jo lol! Bitches! Ne, ty blbečku! Otevři to, ty vole běž! Zavři to, ty vole pryč! Kurně, kam jsem yes. Ne, to mi zase určitě najde. No co říkal kámo, že tady je nějaký parchant, který mě najde úplně kdekoliv. Ať se schovám, kam se schovám, najde mě. Musím pryč. O, to je zavřený. Kurně, kam jsem schovat. Kdyby to vypnuto. Chci fákat celou baterii, kvůli tomuhle ichtylovi. Parchant! Co to bylo? Ne. Come to me. Ne! Chrapče! Dej si chilla. Pomůže ti to. Jestli tady... nezůstal. Přestat natáčet. Dobře. Oh. Hide in. OK. Vypíná to. Šmit nás nesmí najít. Já nevím, co mám dělat. Co mám mít? Hele, už ho vidím. Tam prošel. Kam jdeš? Bude jít odsud. Já tady vůbec nejsem, jo? Ty vole, fuj! Ta bruska se mi vůbec nelíbí, to je nějaká hnusná. Ajaj. On je tady. Dobrý. Ještě, že tahle je naprogramová, takže víš si, naprogramovaná. A jdu jinou cestu. Musíme jít třeba... nevím, cestu... do země. Já nechci dolovnout do prkna! Tady musí mít něco. Bejt, jenže kde? Já to nic nevidím. Víš snad jo? Protože se blíží. Já to přiznám, já se fakt bojím. Jo, je blízko. Jsem to vypnul, já chci tady vyplácat poslední baterii. Parchant. Jo, je blízko. Je tu. Co přijde odsaď. Dobrý, jedny dveře vidím. Nevím, kam mám jít. Vůbec nevím, co mám dělat. Já tu baterii vůbec nevyplácávám, že jo? Já nechápu brač, ale fakt, že jo? Viděli co? Jsem postavím! Když se zavřu? Úplně geniální, až nás se bude honit. Někde slyším, ale ještě daleko. Tady fakt nic není. Feed me! Feed
Wow! Ten o mě viděl, on mě viděl! Au, au, au. Já tu nejsem. Bye bye. Ahoj. No mám, já mu taky moc rád, děkuji. Nemusíš mi prokazovat tvou lásku vůči mě. Mě nenajde. Jsem se moc dobře schoval. Ten mě smí najít, ten parchant hnusnej. Nejsem. Necítíš, to se ti zdá. Ty mě buší s... Ne. Tak tohle je grázel. O jo, prosím tě, zkus tam najít třeba... ducha! Bubáka pod postelí, ano. Dres. Ne, já jsem nic neříkal. Co to mám co dělat? Hnusný nohy. Odešel, můžeme jít ven. Počkat. Jo, už můžu. Počkat, F-ko, dobrý. Brzo jsme úplně v hajzlu. Já bych se nic mám dělat. Jsme mají nějaký klíč, že tady nic... Wow. Nasrat! Ne, běž, chlape. Zavři to! Do prkna práce! Děláte si ze mě prdel. Ne! Lidi, ještě tam tu mincantku. Ty vole. Já vůbec nevím, kam mám jít. Vážně, tak tohle je humus. Ale jenže jak to máme odemknout? Já tu nic neviděl. Myslím si... Ty bláho. Sakra, jsem... Proč tam, teď jsem tam před chvíličkou byl. Rozběh? No, rozběh, tyjo. To jsem mohl vědět, fakt. Sakra. Víte co, já to zkusím najít zatím. Pak se k vám vrátím. Už to se tyjo nevím. Takže, za chviličku. Zatím. Ne, to se nestalo. Zdravím vás, jsem zpátky. A teďka, to mi neuvěříte. Já bych chtěl moc poctít fanouška Petra Stražnického, který mi tady poradil fakt dobrou hlášku, kterou mám říct, já myslím, že je dobrá chvíle, abych to použil. Takže moment. Jinak jsem koukal, jak hrál Gogo, měl jsem nejbranu, fakt jsem nevěděl. Ten teda... Je to laguje. V tady tu chvíli ho vyrušila kamarádka, že mu jeho máma chce dát kafe. Takže ho... on se jí teda... Nemůžeš jít pryč? Sakra kráce, tyvo! Zabal to, abyš neguláš, ty hovado! Jo, tohle ta hláška, kterou jsem chtěl celou dobu říct! Tyvo, ale ne, naguláš ze mě, sakra! Já mu radím, ať si nedává guláš ze mě! Jenže on si musí dát guláš ze mě! Idiot! Ty nevíš, co si podnikl, ty hajzle! Jo! A kašlu na tě, pojď si třeba pro mě, pojď! No pojď, dělej! Ne, já se tě nebojím, ty hajzle! A ne, už se tě bojím! A není názor, jsi strašidelnej! Jsi šlet strašidelnej! Wow! Běž! Bye bye, see you! Byl jsi moc! Dobrej, tady nahoru, vypí to! Nahoru, vylez tam! Jo! Hajzle! Jsme tady když tak. Jo, baterie, chci ti pomoct? Cože, počkat. Pojď sem. O, kámo! Uklidni se, buguješ se tady. Tak říkej. Naslouchám ti.
Čo co máš ještě? Tak dalej, vypklap to. Já se tě nebojím. Co, jaký nutkání? Jo, toho buguju já. Tak mi ho řekni. Ano, jsem. Rozhodně. No tak mi pomoz. To je blázen. No, už jsem se... Počkat, jak tam vzít? Ať tu baterii! No! Tak mi pomoct, sakra, kašlu na tebe, nechceš mi ani pomoct? Jsem se ti tady snažil. Dobře, smet někde tady. Sakra, natáčím už nějak dlouho, ne? No, ještě já jsem se tady zdržoval. Ježišmarja, ten... Co to je? Tohle klíček. Kdo se chce dobít? Já ti skryju. Já už natáčím fakt dlouho, teďka jsme našli klíč, já jsem se tady krásně skryl, takže bych to udělal na konec partu. Takže jestli se vám tento díl líbil, zanechte like, koment a odběr a radši pojďme na guláš, ne? Tohle byl humus. Vážně hnus. Fuj, Mr. Šéf, kuchař se mi nelíbí, ale ne, dávejte si pozor, kdo vám ten guláš bude dělat, možná by nebyl lidský, protože Mr. Šéf, kuchař je toho schopen. Takže, mějte se, koukejte na mé videa, užijte si života, já jsem domluvil, Hauk, Lonzi!